Dobrý den, my vás tady vítáme na odpoledním bloku, na workshopu, který jsme si pro vás připravili. Já se jmenuji Alžběta Macková a jsem lektorka tvořivé hry v Muzeu Říčany a mám tady s sebou, nebo sebou, jsme ve školce u paní Ivany Vašinové, která vám řekne něco málo o sobě. Tak, já se jmenuji Ivana Vašinová, učím ve školce u sluneční hodiny v Říčanech. Nedávno jsem zakončila vzdělávání v oborovém mentoringu v oblasti přírodovědné a polytechnické a metodu tvořivé hry. Lákalo mě pracovat s dětmi jinak, zajímavěji a pestřej. Proto jsem se na to studium přihlásila. Účastnili se i další kolegyně z naší školky a snažíme se ty znalosti předávat mezi sebou. Já budu nejdřív mluvit trošku o teorii, potom se přesuneme daleko více do praxe, což bude zase tady parketa spíše Ivany, která má dlouholetou praxi ve školce. Já tedy připomenu, že jsem tady zaměstnanec muzea a věnuji se hodně moc tvořivé hře a především tvořivé hře v zahradě, na kterou máme zaměřený i současný projekt. Tvořivá hra v zahradě má vlastně tři základní a hlavní pilíře. Oproti té metodě tvořivé hry, která těch základních prvků a pravidel má relativně dost, tak tu tvořivou hru jsme se to snažili trošku zjednodušit, aby to bylo snadno uchopitelné. Prvním prvkem nebo prvním základním pilířem je, že zahrada je proměnlivá a poskytuje hru s volnými prvky. To, že je zahrada proměnlivá, si můžete představit tak, že se proměňuje během ročních období, což samozřejmě znáte, pak to uvidíte i v naší virtuální prohlídce zahradou, a nebo se může proměňovat taky vlivem dětské činnosti. Tady jsem vybrala fotografii, kde vidíte, že děti právě pracují s volnými prvky a každý den mohou tu zahradu mít trochu jinou. Každý den se ta zahrada může drobně přetvářet, může vypadat jinak. Jeden den můžou mít tady překážkovou dráhu, druhý den můžou mít na školkové zahradě věž, třetí den tam můžou mít zase něco úplně jiného. Jestli jste dopoledne poslouchali příspěvek Justýny Danišové, tak ta taky mluvila o tom, jak je důležité pro děti mít ty volné prvky, které vlastně jim poskytují vysokou variabilitu do jejich činnosti. Za ty volné prvky to můžou být klidně špalíčky nebo větve, oblázky, šišky, žaludy, ulity, kaštany, cokoliv, co najdete. Vlastně většina toho materiálu je materiál zadarmo, který se dá velmi snadno využít právě pro tu tvořivou hru v zahradě. Nebo případně můžete tyto přírodniny doplnit o látky a provázky a už takový jako vyšší volné prvky. Mám třeba příklad, že to mohou být různé krabice nebo trubky nebo roury, kolečka, květináče, truhlíky. Tam jenom je potřeba u těchto volných prvků mít nějaké jasně stanovené místo, kam ty prvky uklízet, kam ty prvky patří, aby se z vaší zahrady nestalo smetiště, což samozřejmě nechcete, my to taky nechceme, určitě vás k tomu nechceme nabádat, ale je to drobné riziko, ale myslíme si, že ty benefity jsou převažující oproti tomu, jaká jsou tam rizika. Tak, vracím se zpátky k druhému pilíři. Pedagogové poskytují dětem možnost učení nápodobou. Jo, můžeme třeba dělat úplně běžné činnosti, které nás baví, úplně běžná řemesla a tím inspirujeme děti. Určitě dobře víte, že všechny děti se vždy učí nápodobou, je to pro ně přirozené, takže když třeba my si na zahradu vezmeme pletení nebo háčkování, tak velmi nenuceně ty děti k tomu můžeme tímto způsobem přitáhnout. Oni se třeba o to mohou zajímat. My jim třeba v první chvíli nedáme do ruky pletací jehlice, ale můžeme jim třeba dát kolíkové stávky, o kterých Ivana bude za chvíli mluvit. Případně jim můžeme ukázat, jak se v ruce dělá drhaný náramek nebo něco podobného. Když děti uvidí náš příklad, že my celé dny na zahradě sedíme a povídáme si a pijeme kafe, tak uvidí zase ten vzor v tom, že teda učitelky sedí, povídají si a pijí si kafe a mají to za svůj vzor, který se oni snaží napodobit. Ještě jsem chtěla říct, že ta řemesla a ruční práce umožňují reálné prožitky s reálnými materiály a s reálnými nástroji. O tom zase dopoledne mluvila Karolína Sidon s Petrou Skřivánkovou, které
s tím také pracují velmi intenzivně. Jo, není prostě, za nás si myslíme, že není úplně ideální dát dětem do ruky nějakou nápodobu, nástroje, protože tím nedochází k té reálné zkušenosti a k tomu reálnému prožitku. Tak, poslední pilíř, dítě se na zahradě učí pečovat a starat se o věci, může pečovat o zvířata, o rostliny, keře, stromy, květiny, může pečovat o zahradu, o kompost, o lavičku, o plot, o záhony, tím se vlastně buduje kontakt s přírodou a rozvíjí se environmentální senzitivita, kterou u těchto dětí je vlastně nejzásadnější. Náš cíl v oblasti environmentální výchovy je právě rozvíjet tu environmentální senzitivitu, ke které nám právě tato péče o zahradu pomůže. Také se dítě učí dbát o péči a chovat se zodpovědně a chápe příčinu a následek. Jo? Chápe, že když kytky nezaleje, tak potom ty kytky uvadnou a učí se mnohé, byť to vypadá, že to je úplně obligátní činnost typu zalévání rajčat ve truhlíku. Tak, Ivano, já bych se tě ráda zeptala, ty jsi, že ho procházela projektem Obrový mentoring 4 roky a zeptám se, v čem je ta zahrada a práce nebo ta tvořivá hra odlišná na zahradě oproti činnostem ve třídě? No tak já bych řekla, že hlavně ten první krok, jak jsem začala, byl ten, že jsem si vlastně všechno, co jsme dělali ve třídě, nebo téměř všechno, vlastně přesunula na zahradu. No a ta zahrada ještě má tu výhodu, že tam jsou ty benefity, že to dítě má vlastně ty přírodní materiály všude na zahradě kolem sebe. Má je volně k dispozici, může je používat tvořivé hře kdykoliv a kdekoliv. Může si k tomu tam vzít i nástroje, které má k dispozici po domluvě s učitelkou, jako co si může vzít volně, co vlastně nemůže si vzít volně. A s těmi výrobky si potom můžou tam i hrát, můžou si je vystavit, nemusí se to uklízet jako ve třídě. A můžou se s nima i další den třeba pokračovat a domlouvat se, co jak udělají. A potom si myslím, že úplně největším přínosem je to, že to není od do, že prostě přijdeme hned po svačině ven a do oběda je toho času spoustu. Ty děti si to dokončí, anebo si to nechají a vědí, že zítra půjdeme zase a najdu to tam tak, jak si ten výrobek tam nechali a pokračují. Takže to si myslím, že v tom se to liší, že prostě ten přínos té zahrady je, že tam děti zase najdou to, co si tam nechali a můžou volně si brát prostě věci, které se jim líbí a které mají k dispozici. Můžu? Tak, potom tady si myslím, že přece nám ten rozlet při těch venkovních činnostech se dětem líbí a chtějí si ty věci na zahradě prostě nechat, což většinou ve třídě nejde, jak už jsem řekla, ale i třeba rozdělanou tvorbu. A hlavně potom, když už mají něco opravdu velkého, tak jsme domluveni, že pak pozvou rodiče a ty si projdou, když jdou domů zahradu a vlastně oni jim ukážou všechny ty svoje výrobky a projdou si vlastně celou tu zahradu takovou galerii pod oblohou. Tak, tady jako vlastně bych řekla, že ve třídě jsou ty výrobky hotové, prostě dáme je dětem a prostě nádi, takhle to prostě máš už jakoby připravený. Když to na zahradě, si děti ten svůj životní prostor tvoří sami. Využívali jsme k tomu hodně palet, které jsme dostali od rodičů. Akorát tam manžel vyříznul vlastně kruhy pro hrnce, což jako to bychom asi nezvládli. A potom děti už se sestavovaly věci sami, domluvali se, kam ty palety dají, jak ta kuchyňka bude vypadat, který hrnce tam dají, jestli to bude mít prostě za zadní část nebo ne. A měli prostě pocit, že vlastně tvořejí kus části zahrady a že to je prostě jejich stavba. Tak, ve třídě bych si myslela, že ty děti víc pozorují, i když teda se snažíme taky, aby byly aktivnější, ale přece jenom jako ten prostor vás trošičku jako nutí srazit jako by ten rozlet. Když to na zahradě, zvlášť když jsou to nějaké společné projekty, jako třeba tady moštování, což třeba nedělá jenom naše třída, ale i jiné třídy tady ve školce, tak ty děti vlastně v podstatě vzali tu akci za svoji, vedli si to sami a já jsem tam nebyla skoro potřeba. Jenom jsem tak přihlížela, oni si to sami řídili a cítili se hrozně důležitý, domlouvali se a
celá ta akce měla takovou jistou dramatičnost. Nebo tam máme zase, dělají kluci něco, mušličky tam lepějí, tak teď, když jim to nešlo přilepit, tak přemýšlej, čím to přilepí, jak to vymyslej a už si nacházejí nějaké další metody a postupy, jak si poradit. Tak, máme tady první slide o nástrojech. Já bych se, Ivano, zeptala, jaké nástroje bys doporučila paní učitelce, která třeba nástrojů se bojí, nikdy s tím nepracovala, tak jaký nástroj je vhodný na ten začátek, který vlastně nás může uvést do celé té tvořivé hry v zahradě? No tak já bych doporučila určitě, a to má každý i v domácnosti, škrabky. Děti, když si najdou kousek klacíku, do ruky si vezmou škrabku, můžou si i sednout do trávy, můžou si sednout na lavičku, můžou i tady stát jako děti na studni, opřou si klacíček o studnu a tou škrabkou oni poznají, jak si ji mají chytit, jestli to jde nebo nejde, tak úra dolů. A buď si ty oloupou si ten klacíček a už mají ozvučné dřívko a mají hudební nástroj. Nebo si ho oloupou jen tak a líbí se jim, že je hladký, osahají se i ten materiál, i ty nástroje. A prostě najednou se to změnilo, je to jiný a děti to těší. Potom jako druhou věc bych preferovala brusné houbičky. Jak ta škrabka, tak ty houbičky můžete dát i těm nejmenším dětem. Opravdu se jim nemůže nic stát a jestli se někdo jenom malinko třeba jako pořízne, nebo to jsou takový ranky, kterých si už naše děti ani nevšimnou. A tou houbičkou ten klacík oni si ohladí a zase ten materiál vypadá jinak a mají radost, že vlastně přispěli k tomu, že se něco změnilo. Samozřejmě některé děti se bojí více, některé méně, někdo se vrhá po hlavě, musíme dávat pozor, aby jako prostě si nevzali pilku bez našeho dovolení. Ale jinak děti, které jsou vázlivější, tak třeba jenom pozorují při práci mě anebo ostatní děti a už jenom to jim stačí, nebo jenom přidrží něco a jsou spokojení. Pak ti starší už si to chtějí vyzkoušet, tak jako postupně bych začala prostě tou škrabkou, tou brusnou houbičkou, na co si troufnou. A pak bychom mohli přidat třeba kladívko s hřebíkem. To přitloukání hřebíku si myslím, že jako do třetice je taky, jako, že zvládne jako většina dětí. A i tam se dá jako přidržet třeba kleštičkama, aby jako když ten prstík si tam bojí dá, takže může jako takhle ještě přes jiný nástroj. A potom jsme zkoušeli i vrtačku nebo pilku, tak tam už je prostě je potřeba, kdo si troufne, že jsme děti řezali třeba knoflíky nebo různá polínka a museli u toho správně stát, správně pilku držet, už vlastně ten postup musí znát dobře. Je fakt, že některé paní učitelky se třeba toho obávají, takže já bych doporučila, pokud si někdo netroufá, ať klidně zařadí jenom škrabky nebo houbičky. Vůbec není potřeba, když chcete takovéhle věci dělat, že musí všichni mít pilku. Není to tak. Pokud se na to netroufáte, tak pak člověk je opravdu jako v nervu a prostě by je takový zaťatej a just teda zrovna by byl třeba ten úraz. Takže pokud to někomu není vlastní, tak není potřeba se do toho nutit. Stačí třeba jenom malý krůček a dětem to opravdu stačí. Tak já bych ještě k tomuhle možná doplnila paralelně s tím workshopem Tvořivá hra v zahradě. Probíhá workshop Práce s nástroji, který vede Petra Skřivánková spolu s Gábinou Blovskou, ředitelkou mateřské školy ve Světicích. A vám všechny ty workshopy potom budou k dispozici. A v tomhle workshopu právě se dozvíte, jakým způsobem pracovat s nástroji, jaké jsou bezpečnostní pravidla, které my jsme vlastně 4 roky testovali, tak už víme, co jak funguje a máme různé a typy, takže pokud byste chtěli dát možnost a prostor nástrojům u vás ve školce, tak určitě doporučuji potom shlédnutí toho workshopu. Já myslím, že mají být zhruba do týdne k dispozici na našich webových stránkách. No tak na tomhle obrázku už je vidět velkou odlišnost. Vlevo všechno stejné, vpravo pestré věci. Samozřejmě se neubráníme, jsou různé typy výkresu nebo prostě postupu, kde je to, se nevyhneme prostě stejnému vzhledu. Ale ta tvořivá hra právě dětem umožňuje to. Tady dole jsme třeba vyráběli z ponožek různé loutky, tak tam děti mají nějakou myšku. Takže nahoře holčička si vyrobila vlastně z uříznutý roličky lupu. Takže vlastně tyhle ty materiály, tím jak je pestrost těch materiálů, tak je i pestrost vlastně těch výrobků. A děti se to pak vzali a šli si hrát divadlo a opravdu to vybízí vlastně ke hře. Tak, Ivano, já vím, že spolupracujete hodně s rodiči. Vídám je tady na zahradě a taky tam vídáme, co zde probíhá. Mě by zajímalo, jakým způsobem ta spolupráce s rodiči probíhá, co by třeba mohlo inspirovat paní učitelky z jiných školek.
Ano, s rodiči se setkáváme 4x do roka, 2x je to vždycky venku a 2x uvnitř. Pokud se scházíme venku, tak je to na podzim a na jaře a to setkání je vždycky spojeno s tím, že teda rodiče nám pomohou s těžšími pracemi, protože přijdou i tatínkové samozřejmě, takže ta silná ruka se hodí. Zároveň spojíme práci i s něčím příjemným, to znamená, že si opečeme třeba burštíky a připravíme tam nejenom pro děti, ale i pro rodiče nějaké dílničky s tvořivou hrou. A pak vlastně můžeme pozorovat, jak ty rodiče se do toho jako dostanou, že je to chytné. Nejradši by to dělali za děti, nechtějí je nechat dělat to samotný. Pomalu by jim to nejradši vzali z ruky. No ale děti už tu tvořivou hru znají, tak je vedou a vlastně těm rodičům radí. A je to dobré hlavně v tom, že třeba když se nachází nějaký rodič, který opravdu má obavy, aby se dítě nezranilo nebo to, tak vlastně když potom je v tom procesu, tak oni se sklidní a vlastně zjistějí, ztratí obavy a zjistějí, že vlastně je to opravdu všechno dobře ošetřené, že si děti, že vědí, kde si co můžou vzít, nesmějí zběhat jako s nebezpečnými nástroji, že se vlastně nemůže vůbec nic stát. Tak tady se koukáme na váš dlouhodobý projekt, kdy se školka proměnila v indiánské území. A já bych se ráda zeptala, jaké prvky té tvořivé hry jste právě během tohoto projektu využili, co třeba tady vidíme i na fotografii. Tak vlevo holčičky si vyráběly dýmku míru, protože jako správní indiáni, tak dýmka míru byla takovým symbolem. Děti se staly indiáni, zažívali pocity jako přátelství, hrdinství, statečnost, dodržení slibu, tajemství. Takže pak se rozešli vlastně po těch koutech té zahrady a každý si vytvořil vlastně tu svoji dýmku tak, jak to cítil. A podle té povahy toho dítěte vlastně ta dýmka i vypadala. Kdo prostě je takový tvůrčí, tak tam měl těch věcí hodně. Kdo zase je takovej, že mu stačí prostě jenom jeden detail, tak prostě jeden pěkný výsteček. To vystihovalo i jakoby povahu toho dítěte, každá ta dýmka. Potom vzadu mají holčičky za sebou týpí a tam je dobrý, když si třeba opravdu dokumentujete, jako vyfotíte všechny tyhle ty aktivity, protože pak zpětně, já jsem třeba viděla, že jsme jako si to týpí tiskali, aby jsme ho měli prostě pestré a teď zpětně už jsem si říkala, no tak to bych možná zvolila třeba ještě i jiné materiály s jiným povrchem, aby ten tisk byl pestřejší, ještě bych vlastně tu tvořivou hru víc obohatila a už mám vlastně zpětnou vazbu jako pro příští tvorbu. No a u totemu tam vlastně to bylo hlavně o té spolupráci, že vlastně kluci měli za úkol vlastně zachytit ten totem, aby tam stál, domlouvali se teda jaké kameny, jak to tam prostě postavit, jak to zachytit, že někdo musí ten totem držet, ostatní nosili kameny, využívali i těch polínek, protože jsou to přece věci, které mají volně k dispozici na takové zahradě. Tak jaké máme podmínky pro tvořivou hru? Vidíme tady 4 celkem, co nám připadaly takové nejzásadnější, materiál, nástroje, prostor a čas, tak se na ně, no a samozřejmě chuť tvořit, tak to už i v těch dopoledních workshopech vlastně zaznělo z mnoha úst, že když není člověk zapálený a když nemá pocit, že to, co dělá, že to chce dělat a že to má smysl, tak to nefunguje. Tak se ale podíváme na ty 4 podmínky pro tvořivou hru. Tak máme tady fotku pestrou, co se týče materiálů. Ivano, jaké materiály nejvíc využíváte, třeba z těchto, nebo i nějaké další jiné, které tady náš foťák nezachytil? No tak já, když tak vidím na obrázku, tak si myslím, že asi tak všechno, co tu je, tak využíváme. Takže spíš bych doplnila něco, co k tomu třeba bychom přidali. Tak určitě využíváme třeba i různé staré záslony nebo krajky, ponožky, odstřižky, provázky, ale i třeba koudel vypadá dobře. Nebo když se nám povede sehnat nějaké odstřižky z kůže. Z dřevěných materiálů se nám minule osvědčilo, když jsme dělali vlastně hmyzí domeček, tak jsem přinesla bambusové tečky nařezané. No a to bylo prostě, byla to novinka. Takže děti vymýšleli nejenom teda hmyzí domeček, ale vymýšleli z těch bambusových tyček i neskutečně krásné věci, úplně jiné. Korek třeba, nebo i dýha. Z kovových věcí drátek, jak tady vidíte, ale teď, jak jsem včera jsem ležela, tak jsem tak přemýšlela, říkala jsem si, že bych vyzkoušela králičí pletivo, že to je taky docela takový zajímavý materiál, i tvarově, takže ten bych ještě zařadila. Nebo plechovky, když jsou dobře opracované, víčka, no ale potom s přírodním, ty, co tady vidíte, ale proč ne třeba i hlína, bláto, písek, kameny,
tak se děti trochu ušpiní. Naši rodiče s tím počítají a vědějí, že děti, když jsou špinavé, tak jsou šťastné a pěkně si pohráli. Jinak teda materiály máme hodně z muzea, jsme dostali vlastně, když při tom studiu mentoringu a potom hned na začátku školního roku na třídní schůzce rodičům říkáme teda, co by se nám tak hodilo, popřípadě, kdyby doma něco vyhazovali, tak nás kontaktují, takže oni jsou naučení, že třeba i vyfotějí a ptají se, takže hodně materiálu máme od rodičů, no a pak samozřejmě díváme se kolem sebe v přírodě, nebo když jedu na dovolenou, tak jedu s batuškem. Posuneme se dál k nástrojům. My tady máme vyfocený takový, řekněme, základní balíček pro tvořivou hru, který jsme právě školkám, které byly zapojeny v projektu, distribuovali. Pokud byste třeba měli zájem o to vědět, jak je složený ten balíček, tak tady to vidíte. Kdybyste měli nějaké dotazy, určitě se ptejte. Já i Ivana vám o tom dovedeme dobře povídat, protože s tím pracujeme. Ale mě by zajímalo, jakým způsobem, Ivano, máte ty nástroje uložené? Jestli je děti mají všechny k dispozici, nebo o jejich použití rozhoduje učitel v rámci když máte tvořivou hru? No tak záleží, co plánujeme dělat na té zahradě. Samozřejmě máme domek na tyhle ty všechny věci, ale nejenom na nástroje. Jsou tam i věci na zahradničení, na sport, takže opravdu v domku toho je hodně a musí se často uklízet. To znamená, že teď po zimě většinou s dětmi všechny věci vyndáme. A děti, když to vyndáváme ven, tak už jenom to je dobrý, že oni vidí, co všechno v tom domečku je. S něčím mi pomáhají a s něčím třeba vím, že to je třeba, aby jako běhali tam s pilkou, to ne, tak to já jim řeknu, to oni vědí. No a podávají mi některé věci, mi podávají, některé si beru sami a už sami vidějí, kam ukládám, že prostě do horních poleček dávám ty nejostřejší věci a ty podává jenom paní učitelka, nikdo jiný tam, proto je to nahoře, aby tam nikdo nemohl. A uprostřed a dole, dolů spíš ty těžší věci, uprostřed ty lehčí, jsou věci, pro které si můžou chodit sami, můžou si sami dojít pro kladívko, můžou si sami dojít pro metr, můžou si dojít pro kleštičky s drátkem, ty jsou jako vlastně v krabičce, takže nejdou jenom s kleštičkama, nesou to v krabičce, takže nemůže se nic stát. Můžou si dojít pro hřebíky, pro lupy, pro brusné papíry, pro přírodniny, to je všechno v bedínkách nebo v košíku nebo třeba v sáčku. Můžou i bedínky třeba od ovoce jsou vhodné a slámu, takovýhle věci prostě bezpečné, to si proto můžou chodit sami. Vždycky se musí zeptat a musím vědět, že ten domek je uklizený a je tam jenom možný přístup. Pokud je to před úklidem, tak je tam nepustím, ale po tom úklidu tam opravdu ta ulička je prostě volná a dá se tam bezpečně dojít a vzít si ty věci. Samozřejmě stejně po očku koukám, jestli to dítě jde v pořádku, to mi jako pedagogovi nedá. Tak vrátíme se k tomu prostoru a k času. Jak to vy konkrétně, Ivano, máte ve školce zorganizované? V jakém čase a kde ta tvořivá hra může dobře probíhat? Jak to zařídit? No tak my jsme 7. třídní mateřská školka, takže samozřejmě ty třídy se na zahradě potkávají. Nejméně aspoň 2 třídy vlastně jako sdílí jednu zahradu. To znamená, že pokud my chceme dělat něco takhle náročnějšího, tak chodíme ven hned po svačině, aby jsme měli čas, byli jsme tam jenom sama třída, aby jsme měli čas a prostor dětem ty věci vysvětlit, popřípadě ukázat a pak oni už si prostě tvoří. Výhoda je v tom, že prostě kdo chce tvořit hned, tak si jde hned dělat. Někdo třeba se mu úplně jakoby nechce, tak si jde nejdřív hrát a pak vidí, že ten kamarád něco vyrobil, tak to taky zkusím. Takže se tak jako různě prostřídají. Pokud druhá třída jde na procházku, máme tam vlastně prostor sami pro sebe až do oběda. Pokud druhá třída přijde, tak ty naše děti už jsou vlastně v tom procesu někde třeba dejme tomu v půlce. A ty děti z druhé třídy, i když jim už k tomu nemusím nic moc říkat, tak se dívají a občas se někdo z nich taky přidá, ale není to takový to hry, že šup a teď se to všechno tam jakoby rozhází. Jak už je to prostě, jak už to má prostě nějakou formu a nějaký směr, tak oni už se tak jako do toho přidají, že to člověk ani nepostřehne, že najednou přibyla další třída. Tak já bych vlastně ještě třeba doplnila, když jsme mluvili s paní ředitelkou Blovskou ze Světic, tak ta říkala, že naopak velmi často se ke tvořivé hře dostanou odpoledne ve chvíli, kdy už jsou na zahradě, mají tam třeba méně dětí a mohou mít lépe nad nimi kontrolu nad tím, co dělají a nad tím, jak to dělají, takže třeba ve Světicích ta tvořivá hra probíhá hodně moc v odpoledních hodinách, kdy tam pak už chodí rodiče si pro děti
a taky rodiče vidí, co dělají děti a jak to dělají. Tak já bych tak maximálně k tomu dodala, že tvořivá hra by měla být pro děti hlavně na dosah. Tak a teďko už vás pozveme na exkurzi do školkové zahrady. A když něco, nebo už to pustím. Tak můžeš to pustit a já vás zvu na prohlídku naší zahrady. Je to stav po zimě před úpravou. Do toho tam budete pak vidět i fotky, co děti dělají a fotky, kde už ta zahrada je upravená. Takže nejdřív se podíváme tady do domečku. Jak vidíte, domeček je před úpravou a je tam úplně všechno. Sportovní věci, řemeslné věci, pěstitelské věci. Takže takhle to bude vypadat po úklidu. To znamená, nahoře vidíte, že tam jsou ještě pilky, není to všechno srovnané a uprostřed, když jdeme prostě dolů, tak už tam začínají být věci, pro které si děti mohou sami sáhnout. Různé přírodniny, dole potom máme třeba i taková jakoby hrabátka, to pak používáme v nalezišti. Hrabičky ty děti taky si můžou volně vzít, když pak tady hrabeme třeba listí. Takže pokud tady je potom ulička volná, to tady prostřed, to, co tam vidíte, to tam potom není. A normálně do těch poliček, oni se tam můžou vít a spodní prostřední polička tam si volně berou, co je potřeba, podle toho, co máme v plánu. Takže teďko do druhé strany domečku máme tady na zdi takové výtvarné díla, máme tady naučné listy z kameny, tam děti se dívají, co si vylovili v nalezišti za kámen, oni docela hodně studovali teďko. Polínka využívají volně k tvorbě nebo ke stavbám a máme tady i venkovní část, kde používáme jako pong, tady v kapsáři mají věci na stoleček, no a jinak tady můžeme řezat, pilovat, vrtat a už máme třeba knoflík pro štěstí mamince. Takže můžeme využívat jako venkovní dílničku nebo jako venkovní učebnu, podle toho, co si naplánujeme. Tak od domečku naše cesta povede k nalezišti. A to je místo, kde si děti můžou najít kamínek, který je nějakým způsobem zajímavý. Buď tvarově, nebo je to polodrahokam. Naleziště si děti vlastně celé budovali s naší pomocí sami. Jak vidíte, vozili si tam písek, dávali si obrubník a potom si vlastně tam mohli vybrat nějaké kamínky. U toho nám velmi pomáhali rodiče se zastřešením. No a tady to už je jako finální vlastně podoba. Tak od naleziště jdeme kolem studny, kde děti si můžou vlastně škrabkama ozdobit klacíky. No a tady už vidíme hmyzí domeček, který jsme dělali na jaře. Vidíte, po zimě už je trošku vypadaný, takže budeme ho sundavat, opravovat a zase do něj třeba dáme, jak vidíte, nějaké ty bambusové tyčky nebo nějaké šišky a přírodiny. Takže tady máme zahrádku, nejdřív byla jahodová, teď je macešková, o to se děti taky starají. No a už po cestičce, jo, tady ještě zpětně záhonek u včelího domečku nebo hmyzího. No a tady cestička už nás vede vlastně k domku u rybáře a k čajovně. Domeček jsme dostali od rodičů, přivezli nám ho, nainstalovali a my jsme dlouho přemýšleli, jak ho využít. Dokoupili jsme necky, děti vyrobili rybičky sami. A chytáme tady vlastně rybičky v neckách. Vodu nevyužíváme jenom na chytání ryb, ale třeba i na různé hry s vodou. A když je nám horko, klidně tam skočíme a smáčíme si nožky. No a jako každý správný rybář musíme znát taky nějaké ryby. Takže v domečku máme obrázky různých ryb. Jsou i popsané, protože z těch starších dětí některé umí i číst. Takže kdo pozná nějakou rybičku, tak nebo jim řeknu, jak se jmenuje, přečtou si, tak získá rybářský průkaz nebo povolenku a může jít chytat ryby. Musí vidět teda samozřejmě, kam se dávají pruty. Všechno má svá pravidla, aby děti věděli, že se to nikde nepohazuje a i ty rybičky, že prostě nemůžou se nikde válet. Tak tady už se blížíme k blátivé kuchyňce, tam měla taky hodně podob. Nejdřív vlastně byla tady, kde je čajovna, potom jsme ji přesunuli jinam. Tady jako vlastně po úpravě. Zase využití palet vlastně na různé, na tu linku nebo na poličku. No a tady vidíte už jenom, jak ty děti to instalovaly, jak se tam domlouvají, co kam dají. Byly hrozně důležitý, prostě sami si to tam vybudovali, bylo to jejich velké dílo. No a v kuchyňce blátivé si hrajou kluci i holky, můžou si tam dávat vodu, můžou míchat vlastně písek, hlínu, můžou si tam dát i něco zeleného.
No a jednou za čas se kuchyňka rozebere, omete, to se všim ty děti pomáhají. Jenom nosíme ty palety, protože jsou těžký, jenom to přidržíme, holky tady myjou nádobí, aby to bylo pěkně, oni z toho pak mají radost. Tak, tady máme prostor kolem ohniště, kde máme vlastně v korítkách kameny, které jsou na hraní. Kolem ohniště se neseká tráva, nic, je to tam volné, takže tam můžou vznikat velké stavby ze všeho, co je na té zahradě k dispozici, a ty stavby se tam děti můžou nechat, což je velká výhoda. Sezení se využívá i na řemeslné práce, nebo třeba tady na výrobu korálku, děti tam mají kleštičky, takže si můžou dělat i různé šperky, nebo si tam šijeme, ale jenom teda barevnou jehlou, protože ty špičaté jehly bychom v trávě nenašli, takže to aspoň takto. Pak jsme tady tiskali vlastně to týpí, takže tam máme prostor, když se někdo ušpiní na zahradě, nic nevadí. Tkáme tady kobereček, to je taková dlouhodobá věc. Tady máme, vyrábíme ty rybičky, no a vznikají tady různé prostorové stavby z dřívek, ze špejlí, až prostě kam se povede, když nespadnou, zůstanou nám i obrázky, které můžeme potom vystavit, zatloukáme hřebíky, tady máme dva ježky, no a nebo společně s rodiči vytváříme tady takové dekorace z přírodnin. Jinak tady to místo kolem ohniště neslouží jenom dopoledne, ale když máme, jo, ještě jsem zapomněla, jsem přeskočila, vzadu máme novinku, dostali jsme od rodičů okapy, takže to už čeká, teďko na jaro, přemýšlíme o nějakém vodním prvku, který by obohatil naši zahradu. Jak už jste slyšeli, dřivá zahrada je proměnlivá. No a jinak teda ten prostor kolem ohniště slouží třeba, i když máme loučení z předškoláky a stanování, tak se tady vaříme čaj z bylinek, které vlastně na té zahradě najdeme. Máme tady záhonek, zahrádku pod břízou, a tam vlastně máme ty bylinky. Máme tam rozmarín, máme tam pažitku, šalvěj, meduňku, mátu. Vedle v druhém záhonku tam většinou se jeme si hrách, takže děti mají co dělat. Takže ty bylinky, děti se učí poznávat třeba i podle vůně, tak už i některou poznají. Tady už nám uhnívá špalíková cesta, místo ní vymyslíme něco nového, takový náš divoký kompost, zatím teda hodně listový, protože máme hodně listnatých stromů na zahradě. No a už se blížíme vlastně k části, kterou mají děti hodně rádi. Tady podle plotu máme vlastně ovocné keře a stromy, muchovníky a rybíz. Takže to, když se olistí a v červnu tam to jsou samé plody, tak tam děti zapadnou. A my je zavoláme pomalu, až jdeme do školky, protože dňobou a mlsají rybíz. Takže jak vidíte, dalo by se, jo, ještě vlastně uprostřed zahrady můžeme využít na sportování. A tady vlastně ty přírodniny, když tam tvoříme, dáváme na látku nebo na plachtu. Tady jsme vyráběli vlastně ten hmyzí domeček, takže si děti vzali, co potřebovali. Dělali jsme pavoučky, vzali si na to šňůrky, nějaké tady tyčky. A mohli jsme si pavoučky vystavit kdekoliv, jako na zahradě. Udělali se tam takovou galerii pod čirým nebem. Tady máme na kartičkách postup práce. Kluci tady spolupracovali, vyráběli provázek. No a není nic tvořivějšího, než malovat nohama. Barva byla všude, děti si umyly nožky a měli jsme velkou výstavu plnou barev. No takže, jak vidíte, zdá se taková obyčejná zahrada, ale dá se tam zažít plno zajímavých aktivit a dobrodružství, taky kamarádství, a vzniká tam spoustu bezvadných nápadů. Takže já se s vámi loučím ze školky u slunečních hodin a přeji vám hodně elánu při tvařivé hře s dětmi na zahradě. Tak tady ještě vidíte pohled zhora na zahradu, abyste si ji dovedli líp představit. Musím říct, že ten rozdíl mezi vegetační sezónou, kdy je všechno zelené, a tím, jak to teďko vypadá venku, je nebetyčný a do očí volající, ale myslím si, že se brzy už dočkáme a bude léto a budeme moct všichni být na školkové zahradě zase spolu v zeleném. Tak. Tím jsme vlastně skončili naši připravenou prezentaci. Vidím tady nějaké dotazy, tak my je s Ivanou zodpovíme. Proč chodíte ven až po svačině? Naše třída je v patře.
Zkusili jsme jednou si dávat svačinku i ven, ale my tady vlastně musíme obíhat úplně celou školku. Máme zahradu vlastně až úplně po schodech dolů. Takže vlastně, jako bychom, než bychom přinesli svačinu okolo, tak to hodně trvá. Jednou jsme to zkoušeli po venkovním schodišti a prostě ten efekt jako není. Strašně nás to mrzí, ale vlastně organizační podmínky to tady bohužel nedovolují. Tak, další dotaz. Když pracujete venku, tak tam i zpracováváte dané téma dle ŠVP, například jarní probuzení, zda tam děláte i básničky, písničky nebo jenom tvoření. Na dotaz Markéta Papežová. Ano, musím říct, že tuhle zkušenost jsme měli na jaře, jak bylo to koronavirové omezení, tak vlastně nám tady vznikla jedna třída, říkali jsme ji venkovní třída, kde se nám dařilo teda být celé dopoledne venku. Měli jsme tam tady svačinu i oběd venku, takže to se organizačně prostě nějakým způsobem pořešilo. A vlastně jsme na tu naši zahradu přicházeli a děti byly domluvené, vždycky jsme šli vlastně ke stolečku nebo jsme šli k nějaké plachtě na zemi a tam jsme si řekli, co nás vlastně čeká, taková ta úvodní motivace nebo představení toho, co budeme chtít dělat s ukázkou a pak vlastně teprve jsme začali jakoby tvořit s tím, že teda kdo chtěl, tak se zapojit, kdo nechtěl, šel si hrát. Ty děti se opravdu jako potom promíchaly. Takže jako nějaké to úvodní slovo nebo i nějaké ty hudební hrátky, samozřejmě klavír si ven nevezmeme, ale jako hráli jsme třeba na kamínky, měli jsme tam dřívka, bubny jsem vzala ze třídy ven. Jako opravdu spoustu věcí jsme přestěhovali ven. Takže i zpívání, i básničky. Tak, další komentář, děkuji za inspiraci. Úžasná zahrada, která určitě baví i učitelky, je velice inspirativní. Ještě máme čas třeba na dva dotazy, tak jestli chcete napsat do chatu třeba nějaký konkrétní dotaz na konkrétní aktivitu, co jste viděli, nebo na konkrétní věc. Tak paní učitelka Jana Zetková píše, že na zahradě dělala běžný denní program, včetně ranního kruhu, cvičení, následné rozdělení i do center aktivit. Určitě to takhle jde, určitě i já jsem se setkala při práci ve školkách, že některé školky, třeba paní ředitelka, za kterou jsem byla v Kadani, říkala, že o prázdninách se třeba schází ve školce od 6 hodin ráno a že se rovnou schází na zahradě a že tam všechny tyto věci fungují úplně kompletně během celého dne. Je to o tom, jak to má školka nastavené, je to o tom, jakým způsobem třeba se dá vyřešit ta svačina, je to o tom, jestli si na zahradě, kde mají děti, umýt ruce, jo, mohou nastat nějaké organizační věci, které to neumožní, ale určitě člověk se snaží, aby to šlo a ty překážky, aby překonal. Já teda, jestli můžu ještě doplnit, takže ano, taky někdy s dětmi jsme před svačinou chodili cvičit ven, ale byl třeba rok, kdy jsme měli velký věkový rozdíl a než vlastně ty malé děti se převlékly a z patra jsme se běhli dolů, tak to cvičení bylo tak krátké, že to bylo takový prostě šup sem, šup tam. A já jsem z toho jako neměla úplně jako dobrý pocit. Takže v podstatě, jako, když pak bychom chtěli třeba někdy si víc zasportovat, tak to řešíme vlastně ne hned po svačině, až jim trošku slehne. Vlastně já v tom čase vlastně by mezi svačinou a obědem. Ale jinak záleží prostě na těch podmínkách, když jsem pracoval i ve školce, kde byly takové podmínky, že děti měly lehátka venku a spali venku pod stromy, což bylo úplně úžasné. Ivano, jak na to reagovali rodiče? Přijali vše bez problémů? Paní učitelka Papežová by ráda zařadila i v jejich školce něco podobného. Já si myslím, že je to práce opravdu hodně baví a rodiče hned na třídní schůzce vidí, že prostě mluvím se zájmem a že prostě jdu do toho srdcem. A už jako vlastně se to tady ví, jak to tady v té třídě jakoby je, tak oni ty rodiče už vědí, co můžou očekávat. A v podstatě, kdo by jako s touhletou filozofií nesouhlasil, tak se sem ani jako nehlásí, protože samozřejmě chápu, že každý máme rád něco jiného. Takže vlastně jakoby se tady vlastně už schází rodiče, který mají vlastně podobné smýšlení a celkem musím říct, že jsem neměla nikdy žádný velký problém. Hlavně teda chceme proti, kdyby se jim cokoliv jako nelíbilo nebo měli připomínky, tak ať hned přijdou, protože vždycky chce to včas všechno si říct. Děkuji.
Paní učitelka Richterová píše, že ve školce mají průběžné svačiny, se kterými končí před 9 hodinou, takže do oběda mají spoustu času na hru a jiné činnosti venku. Tady ve školce, jak vím, tak ty svačiny taky probíhají průběžně, protože není v silách paní kuchařky v jednu minutu všem 7 třídám naservírovat svačinu. Takže, a nebo třeba ve školce v Mnichovicích, kam jezdím na tandemovou výuku, tak tam to probíhá tak, že když přijedu, oni s tím počítají a dostanou tu svačinu o půl hodiny dřív než normálně, takže pak máme dlouhý hodinu a půl blok, v kterém zvládneme s dětmi udělat vše, co potřebujeme. Tak, máme asi čas na poslední jeden krátký dotaz a potom se přesuneme k reflexi. Jo, je to tak, no. Stavby kolem ohniště je vlastně jediné místo, kde ty kamínky nevadí a nevadí to, že se školka nebo zahrada od školky musí relativně často sekat. Jednou za čas projedeme zahradu a děti sbírají, co se třeba rozházelo. Jednou jsme se tam udělali i bludiště z kamenů, měli. No a jinak, co se týče ještě té zvačiny, jsem chtěla říct, že když třeba samozřejmě chceme na nějakou další výpravu úplně někam mimo, tak není problém, vždycky máme tady výborné paní kuchařky, že se domluvíme. Oni udělají, děti si vezmou batůšky, děti dostanou svačinku do batůšku a vlastně v podstatě hned, jak se sejdeme, nebo napíšeme rodičům, aby se děti sešly trošku dřív, aby tady třeba nechodili až na 8, aby třeba přišli na 7:30 všichni a můžeme samozřejmě vyrazit i takhle dřív. Když se domluvíme, tak jde opravdu hodně věcí. Tak jo, já děkuji Ivaně, děkuji vám za pozornost a než vás propustím zase na krátkou přestávku a zpátky do hlavního panelu, tak bych vás poprosila o krátkou reflexi, abyste mi do chatu ideálně napsali třeba, co vás nejvíce zaujalo nebo co byste si chtěli vyzkoušet a budu moc ráda, když k tomu připojíte číslo na škále 1 až 10 podle toho, jak hodnotíte workshop ohledně přínosnosti. My to budeme potom vyhodnocovat napříč všemi workshopy a kdyby lidé měli zájem se podívat i na další workshopy, tak aby to pro ně mohlo být třeba vodítko, pro jaký workshop se rozhodli. Tak ještě paní učitelka Zetková se ptá, jestli tyto nápady jste zvládli sami nebo jste byli v nějakém projektu. Tak jestli ještě, Ivano, chceš odpovídat. No, většinou, ono, to, co jsme si vyrobili, to je vlastně vidět. To je vlastně vidět. A to nás těší nejvíc a i ty děti mají k tomu i větší vztah. Jako prostě si to chránějí a pečuju o to s jiným přístupem, než když někdo přijde prostě a veme to už jako hotovou věc. No. Takže vlastně tam akorát jediný, co vlastně bylo v projektu, tak tam byly ty houpací sítě, ale ono, tam si děti spíš tak jako většinou zablbnou, než aby se tam jenom houpali. Chtějí být spíš v pohybu a něco si dělat a něco prožívat. Takže spíš sami. Tak já děkuji za reakce a budu ráda, když se vám povede každému nám dopsat nějakou drobnou reakci. Dotaz, proč je folie pod pískem? Ivano, to je hrozná divočina u nás na zahradě, takže aby neprorůstala tolik tráva, tam to hodně prorůstá. My vlastně jsme už ten obrubník měnili po druhý, protože ten byl taky celý prorostlý a pak samozřejmě i se rozpadával a čuhali z něj trošku dráty, tak aby to bylo bezpečné. A ještě jsem zapomněla zmínit, že vlastně v tom naleziště to je jediné místo, že my tady máme občas nějaké trnité keře, že v tom naleziště děti můžou, když je teplo, chodit bosky, že si můžou sundat boty a můžou tam být bosy, což jako mají rádi. Tak, ještě dotaz od Jany Kettnerové, jestli jsou zapojené všechny třídy? V rámci možností. Ona každá třída má trošku jiné možnosti. Každá ta zahrada je koncipovaná trošku jiným způsobem. Takže vlastně paní učitelky si to jakoby šijou ty aktivity na míru té své zahradě. Jinak jsme zapojeni tady mentoringu, vlastně tady tří pavilonová školka a z každého pavilonu vlastně byly zapojeny paní učitelky, takže předávají ty zkušenosti dál. Tak náš čas vypršel. Já moc děkuji za vesměs velmi pozitivní komentáře, co vás inspirovalo. Děkuji za i
číselné hodnocení, které potom můžeme dát nějakým způsobem dokupy. O tom se dozvíte zase zpátky, až se připojíte do hlavního panelu. A já doufám, že vám dnešní workshop přinesl inspiraci a motivaci do toho, jakým způsobem pracovat na vaší školkové zahradě a jaké třeba o jaké nové prvky například tu zahradu obohatit. Tak já moc děkuju a loučím se s vámi a budu se též připojovat ve 2 hodiny na pokračování konference, tak se tam byť velmi vzdáleně zase uvidíme. Děkuju moc.